Snad to bude dobrý. Asi nebude. A už to vypadalo dobře. Co se děje, sakra? To nic nedělá. Teď už to fungovalo dobře. Ukončím to a spustím to znova. Nebo ne? No, ani menu tady nefunguje. To není dobrý, tohleto. To není dobrý. Tam musím nějak pořešit. Ale už se to rozchodilo. Tak když se vrátím, to už to zase nejde. Ne, vypnu, zapnu. To je jediná možná věc. Sice nevím. Vypni se, menu tam dej. Dej tam menu, ti říkám. No. Dej mi tam myš. Ne, já jsem to zmáčkl dvakrát. Tak. Uložit to, vrátit se. Dobrý. Takže teď je to rychlý. Já jsem se mohl podívat na využití paměti. Tak to nevypadá moc nadějně. F3, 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 F3. Paměť 62. 0 FPS. To by odpovídalo. Tak já to musím vypnout úplně. Uložit. Ukončit. No. Co se tady děje? Výkon. Cože? Tak jedem. Takový důležitý úkol, musím tady řešit nějaký opičárny. To tady běžet, abych viděl třeba, jestli nedojde paměť a to bych slyšel chroustání harddisku aspoň. I když možná ne. No. Takže, co to udělá? Udělá to, že to jde. No nic. Takže jdeme dál. No to je nějak šikmo, no to je pěkný, jak to tady v tom budu hledat. Musím hodit v oko. Musím házet někde až tam. No. Tamhle tím směrem. Tak. Byla jenom taková menší pauza. Taková mezihra. Mezi pokračování. Ne, žádný další cukání. Ty vado, zase kopec. Vyhodil jsem to všechno, vyhodil. Tak tady budu muset už začít pracovat. Ježmarja, pano. Bříza, kam se podívám. Ani slíst nemůžu normálně. Můžu se skopat? No, trošku jo. Hlad jsem z toho dostal. Tak.
Taková nepřístupná krajina tady. To se mi vůbec nelíbí. A za tím kopcem zase hodím. Tady to bude už horší najít. Vyskočilo to na strom. A spadlo to někam a nevím kam. Mám jít směrem tam. Voko, pojď sem. No, hurá, aspoň něco. To řekne teď. Pořád tam. Dobře, dobře. Proč ne? Tady budu brodit. Dvě voka v háji. Že nemě to tak náhodou trochu zpátky. Snad ne. Teď už nic nevidím. Co je zatím? Tady nic není. No, zkusíme. Jo, to jde zpátky. Bude někde tady. Že by to bylo tady. Ne. Se neskoušej rozbíjet, ani to ne, na to nemyslí ty oko jedno. Takže byli na tom ostrově. No jasně. No tomu rozumím. Ještě čtyři oči za chvíli mi dojdou. Tamhle na břehu to budu muset hodit a uvidím. To už tady někde musí být. Máme zrovna nějaká jeskyň. To tam je? Musím proskoumat. Samozřejmě nic, jenom mě to zdržuje. Zpátky. Dej mi to okamžitě. Vrať mi to, stromé. Tak, moje oko. Kam šlo? No, tak asi tady to bude, ne? Hele, já tam mám dávat asi tady ty obarvený oči na ten portál, takže budu potřebovat ještě všechny předělat tady na ty. Tam se nedávají perly. No, uvidím. Takže ještě jednou to zkusím. Jo, tady. Objev se. Oko, dej se mi. Vrať se mi. Nebude někde na stromě třeba přeblíklý. No, člověk si chce být jistý. Takhle to dopadá, přijde o všechny oči. No tak někde bude určitě poblíž, ale už nenajdu. Ještě ke všemu tma, nic nevidím. Se jdu skopat.
mrzí to poslední oko, sakra. To tam určitě někde leží, kdyby aspoň viditelně bouchlo. Jak jsem vůbec vysoko. Ježišmarja, to tady zničím celý krumpáč. Ještě si budu muset svítit. Aha. Jsem tam? Ohoho. Radši půjdu tady zdí. Ježišmarja. Půj, půj, půj. Jo, no, co je? Kde se tady vzala? Aha. Buďte na mě hodný, jsem tady poprvý. Ježišmarja, proč? Teď se ten kámen kopal rychle. Celkem bych řekl. Umři. Zkušenosti, pojďte sem. Co? Kde jsi? Nechte mě bejt. No. Tři cesty, takže půjdu sem. Tohle vypadá slepě. Na schody nejdu dávat pochodně. Obedna. Tři jabka. Creeper. Fuj, to jsem se lek. Co to on je vzbudil? Ale jak to je se probudila? A tohle taky. A tohle taky. No, jste tam trošku zabedněný, co? Tebe nesejmu. Tak si tam zůstaň. Tady by vyhoral dveře. Bych to měl dávat nějak třeba takhle na zem, abych viděl, že jsem tam šel. Dvě pochodně, asi budu muset přidělat. Je, knihovny. Teďka, když už jsem všechno vypěstoval, všechny kůže nakuchal. Tady je takový vězení tady. Takže. Koukám, že mám hlad trochu. Kde mám to? Proč to mám takhle? Že bych to dožral. Tak. O. A teď už to nepotřebuju. Objevím mega knihovnu, když ji nepotřebuju. To je zákon schválnosti, to se dělá určitě sekerou. Jo. No. Potřebuju to k něčemu, 18 knížek, tak si ještě nějaký vemu, no. Stačí. Tak, co pak je tady? Tady je to samý. Zábradlí bych si mohl vzít, abych měl čím ohradit ten kravý tah. Tam jsem nechal ještě knížky. Tady zničím sekeru a musím najít hlavně portál. Pak postavím nějaký sloup, abych to krásně našel. Vydám se domů. Zjistím, že mám málo ohnivých holí, respektive toho, co se z nich dělá. A
Jdu zase do pekla. Ale tam už by to šlo rychle. Tak. A mohl bych tady najít třeba diamanty v nějaký truhle zase. To by se mi líbilo. Jsou jenom vězení. To nic. Děura. Že půjdu sem. To jsem moc daleko nedošel. Aha. No, tak to rozsekám. Nechte mě. Kuslivec. Půjdu sem. Tady to vypadá bezpečně. Creeper. Klidně si smou bouchnout. A co ti to nezakazoval? Je. A boty oboje se bude hodit. No, boty mám zrovna nový. Kalhoty by se hodily. Co je tohleto tady? Co to znamená? Jsem se tady zavřel. Jsem uhnul ze svého směru. Ale tohle to radši si schovám takhle, nebo to tady začnu házet omylem. Tam je nějaký světlo, hele, bedna. Chleba, jabko. No nic moc zatím. Tudy jsem přišel? Jo. Tak si mohl nějak takhle označit. Takže tudy jsem přišel, tudy jsem vyšel. Ale já jsem uhnul, takže musím zpátky. Jo, tady jsem ještě nebyl, sakra. Naštěstí je tady jenom jedna cesta. A ta je slepá. Zvuky mě tady děsej. Jaký kostlivci a kdo ví co ještě. Takže jdu zpátky. Tudy. Tak a tady jsem. Jsem šel. Jo, jsem šel. Co to je za zvuky? Nechte toho. Nějak se jim nepodařilo dodělat podlahu. Nevím, co to je za zvuky, ale vůbec se mi to nelíbí. Asi vězení, tady nic nebude. To vede dokola. Tam to vede dolů a tady to by mohlo být slepý, ne? Bych tady nerad přehlíd nějakou bednu. S diamantama. Což se tady asi nevyskytne. A nebo s enchantovanou knížkou. Tady na mě nikdo nebude zkoušet takovýhle dveře. Slepý. Taky slepý. Slepý. Není. Dokonce tady je slyšet zomba. Co to tamhle je? To je zomba.
Kouká do dveří, tak ať si kouká. Naštěstí tohle nikam nevede. Až na to, že to vede do nějaký jeskyně. Asi jen tak zhruba rozhlídnu. Zhruba nic nevidím. Tak jdu za zombou. Když jsem přišel, tady to vede ještě dolů. Fuj, jsem se lek, tady jsem dělal něco zeleného, že to bude asi creeper. Nikam odešel. Sem. Tak, tady nic není. Co je tohleto? Nic. Tady to asi jakhle provětrám. Schody dolů. Tak tam zatím nejdu. Taká jeskyně. Hele, tady by mohla být bedna a taky, že tady je. No, nic moc. Ty zvuky se mi vůbec nelíbí. Na jeskyně se mi taky moc nelíbí. No nic. Co je to tady všude? Tady jsem přišel. Tady jsem nebyl. Aha. Tak si tady dám značku, že jsem tam byl. A teď jdu po těch schodech dolů. To bylo někde tady. A radši si to označím takhle. Pavouk, kostlivec, no. Co? To nikam nevede. Tak to si to takhle značit nebudu. A sakra. Zrovna to vypadalo tak nadějně tady to. Tak nic no. Začínám zase bloudit. Tady jsem byl, tady nic nebylo. Přesně naopak. Sice tady nic nebylo, ale to bylo jiný nic, než jsem myslel. Za chvíli dostanu hlad. Přisko. Já jim to tady opravím. Doufám, že mi za to skočí na hlavu. No, už někam jde. No, nějaký zmatený sice, ale... Tady jsem ještě nebyl. Celý rozmlácený. Teď jsem byl. No tu, když jsem přišel, a teď jsem to postavil tu zem. Neříkejte, že jsem to tak krásně opravil. Nějaká blbost, ne. No není. A jsem někdy tak dobrý, že se nepoznávám. No tam dolů půjdu až potom. Co to je za divnou tmu? No proto. Fuj, tajbl. Jakýhle překvapení tady. O, něco novýho, nějaká fontánka, to se asi blížím správně. Jau.
pařád na mě dosáh. Ježíši, těch creeperů tady. No jasně, ještě tohle toto. Ježišmarja, dva creepři zase. Si děláte srandu už. Tři. Třetí. Já se tady nechci ztratit. Ale to už tomu nezabráním. Tam je nějaký spawner? Tyhle, co to je? Spawner creeperů, existuje to vůbec? No já se musím. Oni mě jinak tady umlátějí. On to nikam nevede. Teda vede to i někam, ale nevede to do nikam, jak jsem myslel. No tohle vede nikam. No. Tady vodníkuť se vyrojilo taková hromada. Přátelé. Ještě jich hromadu slyším pořád. Mně došly pochodně, no mně normálně dojde dřevo. A uhlí, všechno mi dojde. No ještě když mám 48, to už snad tak velký nebude, ne zase. To všechno prošel. Teď to vedlo. No. Co to je? Taká obřadní síň tohle. Tady určitě měl být portál, zapomněli ho sem dát. Tak uhlí bych měl. Dřevo. Tady asi nejde sehnat. Jsem přemýšlel nad tím, že si vemu nějaký špalky, ale jsem si říkal, že 14 dřeva bude stačit. Uhelný doly tady jsou prostě. To je ještě lepší tohle. Nemám krumpáč. No, tak to je blbý. To je přímo blbý. Nemůžu rozložit třeba plot. Těžko. Tak uhlí tady nechám. A sakra. Což by asi tolik nevadilo. A horší je, že nemám krumpáč už na nic. No. Tak se aspoň jim. Co? Tak, kde jsem to skončil? Tady na té straně. Jo. To mi chcete říct, jako že jsem prošel všechno. Na tyhle zavřené dveře, které teďka nemůžu rozkopat. Ale naštěstí tady tlačítko, ale to mi je na prd, protože... Ale co kdybych to udělal nějak... Nejde. Tam ji nejde rozmlátit a tohle. Tohle jde. Aspoň tak. Heh, jsem na ně vyzrál. To je nekonečný tohleto. Bude další knihovna, ne? Nahoru. No, to je slepoň. Takže sem můžu. Ono to někam vede, tam něco svítí. Tady je
Jasně, nějaká voda. Ha, bedinka. Uhlí, šutry, zlato. Nic moc teda. Já chci diamanty nebo enchantované knížky. Takže mám jít tam, nebo mám jít tam, nebo sem. Půjdu sem. Ale zlato, teda železo, tady jsem byl. Aha, je to spojený, tak jo. Tím líp, tím se to zkracuje. Takže můžu jít jenom sem, nebo sem. Tohle nechám, půjdu sem. Zase tyhle ty cely. Nikam to nevede. Tak zbývá jedna cesta, ale pak jsem tam měl ještě někde cestu dolů, myslím, kterou jsem nešel. A už nevím, kudy jsem šel a kudy jsem nešel. Vůbec nemá smysl, čím to kopu. No to ještě kvůli tomu teďka budu muset hledat cestu nahoru. Jsem myslel, že se nějak vykopu. Ale dvě pochodně ve vzduchu. Co to má být? Aha, ukazují slepou chodbu. Dobrý, no. Tak ještě ke všemu to nikam nevede. No, tak to je super. Takže teď musím najít cestu zpátky. A nevím, kde ta cesta zpátky začínala. Jestli už jsem zatím, předtím, uprostřed. Tady byla cesta dolů. To musím stejně rozbít pod ní. Protože by mě to tady zavřelo a to nechci. Navíc pak bych ani nevěděl. No, věděl bych, že jsem tam byl. No, za chvíli bouchnej meč. Tak pro začátek by mi mohli dát nějaký menší stronghold. Ne, a ne takovou komplexní věc. Čest pochodní. Zase nějaký chodby tady, ale to já nechci. Jak jsem vysoko? 20, ještě není na diamanty. Ještě to nikam nevede. No, to je ještě blbější, než jsem si myslel. Protože teďka já nevím, kam mám jít. Tady nemůže být prostě normální stronghold. Malej. Mohl bych si hodit okem, ale... To by mi ale tady moc nepomohlo. Ach jo, to je situace. Takže tudy. Když tady je tohle. Co když to bude blbě vygenerovaný, že to bude někde ve zdi, kam se normálně nedostanu. No, to co budu dělat? No i když vlastně ono to ukazovalo na portál. Takže tam, kde jsem vešel, tak tam jsem měl kopat dolů. Pořád dolů. A přišel bych k tomu portálu asi. Já se chci potřebuji nějak vrátit domů. Což teda nevím, kudy. Musí na to meč. Tudy to určitě není. No, tyhle ty chodby bývají slepý. No, tady je ten, kdybych věděl, z jaký strany jsem k tomu přišel. Šel takhle. Jsem přišel až teď. Kdybych přišel tudy. A nebo, že bych přišel tudy.
nepoznávám ani z jedné strany. Zkusím jít tudy. Aha. Nazdar. Jo, jsem se chtěl jít dolů. Aha. Tady se tam nedostanu. Dostanu. Já tě seknu do hlavinky. Tak. No, tady je. Tady bylo nějaký schodiště rozvoraný, je to tady. Jo, tady to pokračuje. Pokračuje to donikám, jak obvykle. A to je škody. Tady když je takhle rozmlácený, nevede to někam. Nevede. Kudy jsem to přišel? Tudy jsem přišel a tudy. Jsem možná mohl někde něco vynechat ještě, ale to už asi těžko takhle najdu. Půjdu zpátky, zkusím najít cestu zpátky. Tady jsem byl. Ale tady je to nějaký tmavý ještě. Co je tohle? Schody dolů. Myšička. Nechoďte jí na pomoc. Já jsem tady. Já nemám krumpáč. Ježišmarja. Co to tamhle je? Jo, to je ten portál. Co teď budu dělat, když nemám krumpáč? Označím si to tady. A najdu cestu zpátky. Ale ještě. Ještě se podívám sem. Tam to nevede. To dřevo mě štve. Tam muset se najít normální cestu nahoru. Pak se vykostkovat. Nakopat nějaký stromy. To je jako nebezpečný tady. Výška 31. Další. Hele, bedínka. Štěstí moře, to je asi na ten ostrost. Štěstí moře síla. Toto, ostrost, štěstí moře síla. Všechno stejný. Nevadí, beru knížky, mám maximum, papír nemám žádný. Tlačítko tady nechám. Tlaky. Nasazenice. No. Fuj, jsem se lek, jak se to zavřelo, že tam něco leze. Ale když byla takhle nahoře, to jsem nečekal. Jestli jsem ji nepřehlíd i v té jiné knihovně. Ale to bych asi zase viděl ze zhora, když jsem tam chodil. No schválně, já tam zkusím vylíst, jestli to bude poznat. Takhle to poznat já jsem tam asi moc nekoukal. No, no nevadí. Tak tohle bylo dobrý. I když ty enchanty. Štěstí moře. To bude naprut. Ale proč je tam ostrost, ta síla? Že by to šlo na oboje, na pruty, na meč. No, takže. Tady bych mohl jít dolů.
Že na to bych potřeboval sakra. Já si aspoň zjistím. Já tam skočím. Zjistím, jestli se tam dávají tyhle ty oči, jakože asi jo. A mohl bych to osvítit. A oni by se tady neobjevovali aspoň. Já nemám to, já nemám kýbl. Nechte mě. A nechci umřít. Sakra, tak. Uf. Nechoď sem. Zlámíš. Zlí kamarádi. No, oni skáčou do lávy. Doufám, že je to zabije. Vylítý. Jak to? Vždyť je tady světlo. Já to tady radši zazdím. Nebo to nedopadne dobře. Takhle si opravdu pomůžu. Zase tady stmaví. No, už mi došly další pochodně. Nový už neudělám. No, tohle bych tady zase mohl nechat. Co? Už se tady zase objevujou. Nechte toho. Tak, očarovaný oko, hodím sem. Jo, takže musí být všechny očarovaný. Tak já sem asi hodím všechny. A kdybych se mohl vykopat nahoru, kdybych měl krumpáč, no. Tak musím najít cestu! Nechám vás tady. Vyplejt vám poslední pochodně, oni se rodí furt dál. Tudy jsem přišel. Tady jsem to všechno prozkoumal. Musím zase zpátky. Bych si měl nějak označit tu cestu, no ale takhle. Tudy jsem přišel, jo. Ono to bylo hned u toho, u kraje skoro. Je. Tak rychle nahoru. Tohle bude lepší. Jsem naživu. Tak, nějaký to dřevo. Ale prase, já tě skácím. Ještě. Takže já musím tohle předělat na prkna. Tohle předělám na tyčky. Tyčky předělám na louče, ale všechny ne. Tak. Vyrobím si krafťák. Dám takhle sem, ať je tady vidět. Tak, vyrobím si krumpík.
jak jsem na tom s brněním. No. Teďka musím poslat nějaký stožár. Podívám se na souřadnice. 800, 151. 800 a 151. Takže nějaký stožár. Mě zajímalo, jak potom slezu. No a takový věci se bude myslet až potom. Bych tamhle doskočil třeba. Skočím tam, já si myslím, že jo. Otázka je, jestli si to myslím správně. Ne. Opatrně. Tak. Tak. 800, 155. Teďka si vyrobím loď a jedu domů pro oči. A tudy asi ne. To bych musel tamhle na moře. Takže 3 oči jsem tam dal. Ještě 9. Tak, jak to vypadá? Divně. Ale snad to bude účelný. Takže kam já musím... Musím prostě takhle. Se podíváme, co pak je tam dole. Neuvidím to i za sebou, neuvidím. Tak tady bych měl vidět něco. No ještě asi ne, no. Ještě 200. A? Támhle domov. Docela kousek ode mě, no. Akorát, že já jsem jel předtím takhle a měl jsem je trošku odsaď. Z mýho druhého ostrova. Tak akorát na spaní přijedu domů, než zkoušej se rozbít. A proto. Honem, honem. Maso. Tak. Úspěšná výprava. Až na to, že mi došlo dřevo, no, tak to se stává. Tak. Doplním knížky. Doplním tohle. A nebude mi to stačit. Sedm očí. To je málo. Takže i přesto, že jsem si jich vzal víc, těch tyčí, tak jich mám málo. No. Prozatím udělám jednu věc. Oplotím si to tady. Abych tam náhodou nezahučel. Když už jsem získal zadarmo ploty.
natáčet. Ještě bych si to tady mohl osvítit. Aby ten kravý tah měl nějaký styl. Tak. No. Teďka. Co tady s těma dveřma? Tam budu se vyrobit novou bednu a tam dávat nějaký blbosti. Ani nevím, jestli někdy využiju dveře. Dveřní bedna. Tak. Hepku mám na jídlo, tohle mám na oblečení. Kosti nepotřebuji, to hodím do toho. Ale šípy. A knížky. Takže kosti tady mám 64. Kosti mám dost. No tak ty budu tahat sebou, tohle schovám. To se bude hodit. Až budu mít enchantovaný luk. No a jak se dostanu z Endu? Z Endu se dostanu jenom tak, že chcípnu nebo zabiju draka. No, tak spíš to chcípnutí hrozí. 23 level. To je dobrý. No, takže tohle všechno si nech. Knížky hodím sem. Jednu si vemu, aby tady byla zbytečná. Co tady jenom tady knížky? Ne. Tak plot si můžu taky schovat. Tak, zlato to mám samozřejmě tady, to je úplně blbě. No a šňůry, tam všude plno, tady nemám plno, tak. 15 tam asi doplním, tak, doplněno, vrátím, tak, no. A meč. Sakra. Tak jak to ocenění tady? No lezní end. No, když tam skočím, chcípnu, to je blbý. Ale mohl bych tam skočit a nahatej chcípnout. Abych o nic nepřišel. Ale to bych potřeboval ještě 3 levely, abych si odinčatoval knížku a na to tu vyplejtval. Takže já potřebuju ještě meč. Ten mi určitě bouchne. Takhle. Tak. No a já musím na ty točáky hlavně. Takže si mám úplně jiný meč. Nic důležitýho jinak nemám. A musím jít na točáky. Kolik jich potřebuju? 6. Takže 3. Když z jednou jsou 2. 3 ohnivý hole. Tři ohnivý hole. Zavři. Zdržování zbytečný tohleto. Kdybych to věděl, ne, protože se tam musí dávat oči a ne jenom perly. Ale točáci. Jsou tam jen tak, jo. Nebo tam je nějaká pevnost? Přece nebudu jen tak na hlíně někde. Tak se vygeneruj. Jsou docela blízko. Jsou tady jen tak? Au, sakra. Že by se objevili skrz zeď té pevnosti. Každopádně by bylo lepší se tam k ním dostat, než to procházet celý ty pevnosti a zase tam bloudit. Abych na tu tak
taktiku viděl. No jasně. Tak jednu tyčku jich měl, no. No ale... Tady byl ještě jeden, ne? Někde. Jo, tady bylo. Radši se na to najím, na ten tvrdý souboj, co teď nastane. Co? Santýčku. Co mě zabíjíš? Já ti nic nedělám. Mám si na vás vůbec ničit tenhle meč? Nejde to zabít třeba takhle? Moc ne. Tady byl týden. Ježiš, těch je. Ani pořádný zkušenosti nedávají. No a teď jsem přišel kudy zase? Tudy. Musím si to tady označit. Ten, ta druhá, ta, ale kde se tady vzala jen tak? Prostě náhodou. Prostě mám ještě k jídlu ty jabka, chleby, chleba si sežeru, potom jabka, to nepřekáží. Co je to tamhle? Má nic. Slimák. Nejsou tamhle nahoře. Tady byli někde hned na kraji, ne, nebo co, já se pak netrefím zase. Tak tudy ne. Zkusím to tudy. Není to, nejsou to ty moje stavby? Bych řekl, že jo. A tady byl ještě někde jiný spawner. Jsem tady zabil takhle pracně a když jsem odcházel, tak tam byl nějaký takový ten jednodušší. No, dělám to ručně. Asi tak. A, tyčinka. Už mám tři. To by mohlo stačit, ale... No tudy jsem předtím nějak přišel. Nebo když jsem odcházel, tak jsem našel tuhle cestu, nevím. Zajímá mě. Ještě jednou se tady objevte, já vás sejmu a jdu. A klidně se objev jenom jeden. Vůbec mi to nebude vadit. Tak, a pust jednu, tak, dobře. Tak se mi to líbí, když poslouchaj. Tak tě musím někudy vylíst.
chci zpátky. Uf. Už to musím tudy. Jo, takže tady si to označím, že tady je to k ním. No, no nic. Zpátky. Domů. No. Ještě teď zjistit, kudy to bylo. No, to bude druhá věc. Tak tamhle nemám jít. Aha, takže že bych měl jít sem, jo. Sem nemám jít. Tudy jsem přišel, ne? Tady byl slimák, ten tady furt je. Už mám zase hlad, ten chleba vůbec nezasytí. No jo, jednou touhle chodbou jsem musel přijít. Touhle určitě ne. Tak to bude touhle. To je něco na straně, co to má být? Chcete mi říct, že jsem se zase ztratil? No, tady jsou ty točáci, který jsem hledal původně. Tady jsem vůbec nebyl dneska. Já chci domů. Tudy jsem nešel, to je blbost. Byli točáci. Byli točáci, anebo že bych... Ne. Tak já půjdu tamhle za tím slimákem. Nebo já tam nechci chodit, když jsem tam nebyl. Teď to vede jenom nahoru. No, tady jsem byl přece poprvý. Tady jsme měli nějaká odbočka, kterou nevidím. Může bych si to označil blbě. A tohle jsem označil dobře. Tamhle je slimák, tam jsem nebyl. Tamhle je točák, takže jsem musel přijít tudy. Což je jasný. Tudy jsem nepřišel, takže jsem musel přijít tudy. Otázka tady. Tamhle jsou točáci. Tudy jsem přece nepřišel. Že bych tudy přišel. To je přece blbost. Bych si pamatoval takovouhle cestu. No, teď jsem v té původní tý. A nic, no, tak vylezu tam tudy, no. Jeee. Ne, musím najít tu moji cestu zpátky. Kudy jsem sem přišel, tudy odlezu. Žádný takovýhle. Dej mi zkušenost aspoň. Co to má znamenat? Já nevím vůbec, kudy jsem přišel, jak to tam vypadalo. No takhle určitě ne. To bylo rovnou vygenerovaný. Tady, tudy jsem nepřišel, to ne. Ale bylo to takový podobný, hned u toho portálu. To bylo tak jednoduchý. A tady jsem vůbec nechodil u těch kytek tentokrát. Ach jo. Já jdu nahoru.
Nech mě bejt. Tak. Tady jsou točáci. Tudy jsem nepřišel. To bych je zabíjel tady. A ne tam. Ještě jsem si to označil, ten vchod. Tady jsou označený točáci. Dobře. Jdu zpátky. Tamhle bliknul točák. Jako by mě tam lákal. Tak já tam jdu. To chcete říct, že jsem šel tady tou dírou a nevšiml jsem si, že jdu... Co, jaký točáci? A že je nade mnou takováhle díra, no. No tak je to možný, no. Ne. Ještě co je tady? Jaký blbost, to je slepý. No, tak tudy jsem nešel. To říkám. Tamhle toho bych mohl sejmout. Když půjdu nahoru, tak nic neskazím. Asi ale fakt teďka nepamatuju, jestli jsem šel dolů. Tamhle je to označený, takže já jsem šel asi dolů. No. Jsem si nevšiml, že jsem šel dolů. To bych si měl pamatovat takovýhle věci. A nic podobného by se nemohlo stát už. Tak. Je to tu. Je to tu. Čekám to se, abych jich neudělal moc, protože pak už je nebudu potřebovat. Ne. Ježišmarja, takhle. 7, 11, 12, 7, 8, 9, 10, 11, 12. A jich nepotřebuji 12, kolik jich potřebuji? 3, 6, 9. Já potřebuji jen 2, jo. No dobře. Radši si teda vemu jenom 2, kdybych náhodou potřeboval celou tyčku na něco. Takže mám jich 9, 3, 6, 9, akorát. Vrátím tohle, vemu si meče. Tak. A teď abych splnil. Svoje poslání. A podíval se na další ocenění, které budou 2. Tam vlítnu a nechám se zabít, což nebude problém. A nejdřív si schovám uhlí. Schovám klacky. Železo. Zase nemám místo, zase nemám místo. Co se dá pokládat za bordel? Proč tady mám 3 tyhle ty? Bezbytečně. No, takže železo. To bych tam mohl vlastně hodit i tohle. Střelný prach. Kosti můžu ztratit, knížku můžu ztratit. Jabka. Co takový celkem zácný, dám sem. 5, to je škoda. Mám tady upečený. A
si sebou dvě. Krumpáč, ztratím tohle všechno, to je v pohodě. Hlína, tý je škoda. Škoda hlíny. Tu si vyměním takhle. No, když tady mám štěrk, ten je horší. No, tohle to bych mohl zachránit. Železné boty vyměním za... Co bych to vyměnil? Proč to mám tady takhle blbě? No, stejně mi to nevyjde. Tak to vyměním za. Za co to vyměním do prčic? Jsem tady viděl něco, to je jedno dřevo, no jasně. A tady mám zase 40 dřev. Zase taky nemusím rovnou zahazovat. Osm kýblů. Co je tady? Tady bude něco nepotřebného. 10 lapisů. Vyměním za dřevo, tak. A o tohle všechno už můžu přijít. Jasně, jasně. Jo, 41 loučí, to je škoda. To radši tam dám tady ty listí, tak. Louče nebudu potřebovat. Tak je to snad všechno, kde je slunce. Ještě někde je hodně vysoko, takže já můžu jet. Jdu splnit ocenění. Kde je moje loď? Tady.